chodíval, keď mesiaček svietieval. Keď mesiačku ešte dnes viac usvietiť nebudeš, tam spod Javoriny z tej malej dediny, tam spod Javoriny, tam si dievča namluvím. Thank you.
Maťo, on se otočí na sebe a tam to blákalo za hlavu, rozumíš? Povídám, počúvaj, a tam prezident byl pohled a jsem úplně uvídal. Ono jsou úplně, to jsou úplně. No já stojím bez pota, rvu na jeho lidi. Zázáme se tady na 17. ročníku malářského Koseňa, tady v Malé Vrbce. A je to pěkné, že si, jak si připomínáme tu prácu našich předků, který tady po té cestě navrch chodili na ty rozsáhlé Vojšice a cékli většinu až jak si po svátku mistra Jana Husa, protože tedy se až obhledali úky a tedy se ty úky až teprve cékli. Dovolte, abych privítal všech vás, kteří jste došli, jednak starostů z okolních obcí, dál všech, kteří jste dojeli sec, možná některý poprvní, některý jste tady už věcejkrát. A počasí je jaké také, svítí slunko moc nemusí, ale zešli jsme se tady spěšej, aby jsme jak si začali za rose, pokud není větr. Ale možná té rose tolik nebude, ale má se určitě sez dobře bude, protože kose máte určitě nakuté a nachystané a všecko to půjde tak, jak má být. Jak si, aby nám tady bylo veselej, tak nám vyhrává muzika Petra Galečky z Lipova. Zdravíme jich a vítáme. A vás všech účastníků, kteří jste došli a kteří sem pravidelně mnozí chodíte. Takže ještě raz pěkné dobré ráno a předávám slovo starostovi obce panu Kalučíkovi. Já děkuju panu doktoru Miškeříkovi za krásný úvod, pěkně to uvedl tu básničku. Na mě zůstalo seznámit vás s prezentací, kdo nám tady dneska bude soutěžit, a v první řadě teda bych ještě seznámil vás s porotou, takže do poroty bude pan doktor Miškeřík, pan Pavel Galečka a pan Šindar Vladimír. Jsou jako trojka, jsou sehraní z minulého roku, já doufám, že budu hodnotit spravedlivě a dobře a bude to všechno v pohodě. Kdo nám teda tady dneska bude soutěžit, je to Slovenský kosecký spolek, z Hrubej Vrbky ze Zevnic máme tady družstvo Slovácký krůžek, z Prahy, pak jsou tady z Lipova Jagoše, Hraběnky z Kuželova, Kůcané z Kůtu, Malané z Malé Vrbky, Eurokosáci z Hrubej Vrbky, z Kozovídek tu máme družstvo, pak tu máme bandu z Rohatce, Ježdubiané jsou tu, Horná Nitra, Cígel, družstvo tady ze Slovenska, pak tu máme družstvo z Hrubej Vrbky a inženýři z Martina. Takže dneska tu bude soutěžit 14 družstev. Pak je kategorie jednotlivci. Tady máme Vladislav Lukášek ze Žlutavy, Jan Jaroš z Řesovic, Miroslav Zemanový ze Zlína, Ludva Písek ze Zlína, Mário Marcio Drahouce, Jaroslav Doležá z Tečovice, Jan Dula Veselý nad Moravou, Jiří Kolařík Něžpole, Cyril Marcelík z Věřňovic, to byl minulý vítěz, tuším, jenom tak pro připomenutí. Rastislav Mních Cígel, Marek Hedvík, Sebedrážské, Horňák z Horňácka, Miroslav Benda z Brna a Jan Marončák, Brno-Slovácký spolek Šafrán. Také je to kategorie do 18 let, to jsou mladí kosci, Jakub Marcius Drahouce, Ela Ledecká Drahouce, Pavel Šmarky, Igor a Marie Vavříkov z Malé Vrbky, Lesy Horňácko-Kuželov, doktorka Marie Chocholáčková z Kutném hory, Chocholáček Jan, Kutnej hory, Kománek a Řehák, Pekárna Velká,
vodohospodářské stavby Javorník, Lipina Agro, Hrubá Vrbka, firma Tespra Hodonín, Passat, Jan Prachař, Hrubá Vrbka, Smetka Román z Hrubé Vrbky a myslivecké sdružení Vojšice. Všem ještě velice pěkně děkuji. Na té straně tady, takže první z rohu tam ten nejzazší, tam bude sec prvních sedm družstev, v druhém bude sec druhých sedm družstev a tady potom s tím posledním budou sec jednotlivci a do 18 let. Ke kterou organizaci asi všechno, někdy kolem 9. hodiny bude svačina a vyhodnotí. Thank you.
až po mlýnu. Oh,
zapomíná, zapomíná dcerečka, jak na trávu rosečka. Až muzika přestane a já tě napravím, a potom tím nezavolím, a já tě napravím, a potom tím No tak to možná nebude doma, víš, přátelé. Bohatšími společenství světa.
takže dokonce, když se to srovná s různýma janým, s takýma savanama, tropickýma pralesama, tak na výměře od zkoumané louky třeba na Ukrajině nebo v Rumunsku, tam teď věci začaly i vlastně čeští z Brhavě z Brněnské univerzity jezdit, protože do nedávna byl teda vlastně to prvenství na stepy, které byly vlastně až pod co jsem doznívalo z celého vlastně z toho východu. Potom se oteplilo a začali se tady... Yeah.
kosa zelená, kvítne kalina, veselější je aj naša dětina. Za malánským hájem, co oko dohlédne, ležá jenom úči zelené. Rozhodujeme si velice naše krásné Vojšice. Na Vojšické louky chodím jsem tak rád, kosecké pěstničky si tam zaspívám. Která na svět trávu kosili, seno ve vozoch dom vozili, večer ke galánkám se zpěvem jsme chodili. Na Vojšické louky zas si rád zajdu, ale našu úku už tam nenajdu. Zarostel studánce chodníček, po kterém chodili tatíček, nešlape už cestu sivobraný koníček. Mysleli, že bude pršat, ale včera se to tak krásně rozebralo, že je to něco úžasného a děkujeme Bohu, že je to takové. My jsme měli hodnotit také, a mluvil jsem tady s jedným kostcem a povídal mě, jenom prosím vás, to nedělejte tak, že byste to nějak bodovali úplně na tvrdo, kdyby jsme sem už přestali jezdit. A takže žádné závody a my jsme to aj tak udělali a udělali jsme to aj tak, že tento tady už vyhrál, my o něm víme, že umí dobře sést, že mu to takzvaně líže zem, že žádných muzikantů nevidět. A tak jsme dali prostě někoho jiného, kterému to stejně dobře seče, tak to bylo u dětí, tak to bylo u družstev, respektive ne u dětí, ale takové mládeže do 15 roků. Takže aby jsme začali od těch nejmladších, pokud jsou tady soustředění, takže na prvním místě se odstěl Jakub Marciu z Drahovce. A další, kteří se zúčastnili, prosíme, aby se dostavili tady také. Takže ostatní byli Zemančík Matouš, Alice Čurilová z Drahovce, Ela Ledecká z Drahovce, Martin Srubia z Malej Vrbky, Tomáš Hamala z Malej Vrbky, Filip Galečka z Hrubej Vrbky, Alena, Adéla a Adam Jagošovi z Lipova. Takže kdo tady je a kdo nás čul, ať dojde sem. Takže to je 10 mladých nádějí kos. Který se tady účastní u Malej Vrbce. Poslední roky jsme to tak dělali, že ten, kdo je nejstarší, tak temu se udělí také nějaká cena. Letošního roku to byl pan Jan Mrkva z Velkej nad Veličkou. V 77 letech ještě tu kotu se umí dobře poháňat.
Já jsem jim rád, protože uděláme ještě výstavu k horňáckým slavnostkám. Hrubej vrb se jmenuje tato chlebíček z kameňa a zháňal jsem tu takzvanou hrabicu, která se dávala na kosu a sry z vrkvajů doma mají a tak nám ju pošťají a možná se objeví aj na stadionu v Horňáckém, ten poradu, takže děkujeme aj za to a děkujeme za sečení tady v mojej rce. Jednotlivec? Pardon, takže jednotlivec. Tam to bylo také složité, protože se tu objevili kostci, který byli minulé roky také ohodnocení jako nejlepší. A dnesky chceme, aby to byl zas někdo další. Bylo jich tady 5 nebo 6, vynikající, ale my jsme teda vybrali nakonec jednotlivce Miroslava Zemanoviča ze Zlína. V Richtárovej studni bystrá voda šumí. A v Richtárovej studni bystrá voda šumí. Spadla do nej iskra, bystrá voda vyšla. Spadla do nej iskra, bystrá voda vyšla. Hrnice Hrubá Vrbka. Čech? Ze studenej z Čech, ten mi řekl, že teda zháněli hodně zpěváků, což je dobré, takže můžeme... Určitě nám něco přidají. Jsme byli rádi, když sem dojedu seci až ze zahraničí. V loňském roku také byli. A tak na prvním místě jsme dali Slovenský kosecký spolek. Kdo se tu nebyli volský rok, vysela tady veliká cedula a na ní byly místa, kde Slováci sečou po těch určitých oblastech a sečou a jsme rádi, že došli aj sem do malé Vrbky. A tak to první místo si myslím, že patří jim.
Takže pokud chcete také něco zaspívat, je to možné, je na to vší prostor. No my bychom rádi zaspívali, ale třetí zaspívají to, co jsme měli připravené, druhý zaspívají to, co jsme věděli, a teraz možná zaspívají iba Macejko. Přišel Macej, zdolal Macej, Šošovičku Maci, zabudem si seba do zem, zvěl sa odvrací. Dnešní soutěže končí, soutěž proběhla tak, jak proběhla. Porota vyhodnotila, všichni jste viděli, jak to dopadlo, dopadlo to velice dobře. A jinak vám do dalšího toho času odpoledního přeju příjemné posezení tady. Ať se vám to líbí a ať to všechno dobře dopadne. A budeme se těšit zase příští rok s váma tady na shledanou. To všecko není to samé. Každý zaspívá, ale jak zaspívat? On zaspívá, ale jak? Když to národ nebaví. Život tomu národu dát. To není všecko hrát. To je život.